Čauka lidi, vítám vás u dalšího videjka a dneska budeme hrát první sérii z Brawl Stars. Surge Protector! Boring! Takže pojďte už, pojď GGSpike.cz. Kdybyste mě chtěli do Brawl Stars, tak se jmenuji malý A, malý velký T, malý I. Takže už to asi nebudeme okecat a můžeme jít na to. Takže Only my heart is stronger than my brain. už jít, bro. Můžeme jít. So exciting! Bro, jinak si zahrajeme spolu a sami, bro. Good to go. Ještě si... Hey, wait for me! Hey, wait for me! Je mě, která neodpovídá, což je špatně pro mě teda neodpovíš. Velmi špatně, ale už si třeba vybrat toho, kdo chce. Protože mě to začíná štvát, dámy a pánové, a hodně mě to začíná štvát už. Model se přehřejvají. Kámo, už si to nechci zmínit, protože bro, on už je protože já ho taky líbnu a zahrajeme si teda sami. Jak jsme říkali, že když to budeme hrát teda sami. Party time! Take it easy, bro! Hydrate! Somebody call for Surge! Nejde. Hodím ultimu a jdeme, bro. Bro, dejte to tam! Surge! Wow! Pojď, já tě chráním. A super, to je proto, že Defeat! rozdávat pointy. Těším se, až budu rozdávat ty pointy a El primo is here. co s ním to dáme. 3, 2 a ještě se bude tady na moje odměnky. Jestli tady nemám něco, mám. Dobré. 15 těch džemů. Máme stát nebo něco. Já už mám Damiana. Oddáme tam Spikea už. On má El Prima, ne. Ty vole, on má El Prima. On šel dál. Surge
protector! Ne, duo. Go, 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 go! Surge! Doufám, že tohle Surge, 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 surge! Krajby, aby byly další videa, zdraví a dokumenty na videa. Můžete mě takhle hezky podpořit. Jestli teda bude chytej. Jo. Damian, Brejda. Super rare! Takže doufám, že se vám líbilo. Dejte teda Super rare! dejte lajky, subscribe pro další. 2, 4, epic! Furt epic máme. Ještě to zakončím tímhle boxkama. Teďka už to... Open Nova Drops. Takže za 2 hodiny by mělo být video, takže to bude všechno a hej Siri. Hej Siri. Hej Siri. Tak to nějak takže to dám ručně. Tak čauky a dávajte lajky a subscribe. Tak čau.